Ale ve frontu mrázka. Sakra. Volal mi Verbíř. Jak vám můžu pomoct? Tenhle ten šmejt. Dost nebezpečný hříchy mládí, ne? Tohle přece měl zůstat pohřbený. Vykoupím ho v jeho vlastní šťávičce. Úplně převratný by bylo, kdyby se sebral a už se nikdy nevracel, Milan. To bude. A když ne, tak... Zmiz, kurva! Kdy se proměníme v zoufalé zvíře? Co nám chtějí ještě vzít? Ser na to! Práci? Přátelé? Rodinu? Život? Všechno. Kam jim až dovolíme zajít? Samet se změnil ve struhadlo a rozdrásal nám srdce. Křehká hranice důvěry byla porušena. Z beránka zrodil se vlk s duší plnou chladné zloby. No. Žíznivá spravedlnost se konečně probudila. Dejte mi můj ženu, kurva, hned teď! A chce pít krev. Hranaři. V kinech od 1. prosince.